Jedeš hádečko? Nevím, 10 minut to není hádečko. Nechci se nastavit. Já tam nejsou. Vy jste mají bráchou, vole! Tohle už známe! Tohle už jsem viděl, vole! Jo, brácha na scénu! Brácha, to ty necháš, jo! No ty! Ne. A graně, vole! Vedoucí vzdělávacího týmu. Jo, vedoucí vzdělávacího týmu. To je tvůj šéf, vole, vidíš to. Styk se za něj. Do bazénu.